Čus, já jsem zpět s novým videem a možná jste si mohli všimnout na Instagramu, že teďka v posledních dnech jsem byl docela dost tady v Rich Paradise, což je mega rampa rýši Zelinky. Loni jste z toho mohli vidět nějaký videa a letos to tady kluci předělávají, mají tady s tím fakt velký plány. A já jsem jim tady pomáhal stavět tyhle ty odrazy, které vidíte za mnou, a dneska s Tomášem budeme stavět nějaký další odrazy, takže budete mít šanci trošku nahlídnout do zákulisí tohohle z toho docela ojedinělýho projektu. Oh man, Jakob Wenzel! Dámy a pánové, this is broken ankles. Tvoje paty tě milujou. Hele Ríšo, loni jste tady měli docela už jako superovej setup. Co to, že jste to takhle celý překopali? Hele, naštěstí se nám podařilo sehnat flatback. Nebo podařili se sehnat sponzoři, který ho koupěj. Takže jsem si říkal, když už máme ten flatback, tak bychom mohli udělat vlastně dvě ty mega rampy. Protože ty flatbacky mají třeba, já nevím, půl tuny a hrozně těžce se přendávají a tak. Manipuluje se s tím hrozně blbě, takže jsme nechtěli po každý ten flatback dávat přes ten landing a pak zase zpátky a tak. To znamená, že budou dva rozjezdy, dvě platformy a dvě sady odrazů. Je to tak? 4 kikry. Yes. Jo no, přesně tak. No a tohle z toho, věřte nebo ne, jsou ty menší odrazy. A dneska budeme tady kompletovat, stavět ty větší odrazy. Já mám 1,75 m asi. A je to až tam. Mockrát. No vlastně tenhle ten velký kikr, který tady dneska budeme stavět, tak máme tu výhodu toho, že je to stejný kikr, který tady už loni stál, takže vlastně ten první máme hotový a budeme obkreslovat vlastně ten tvar akorát, takže v tom to budeme mít jednodušší, ale jinak potom vám ukážu celý ten proces toho, jak to tady kluci staví, protože je to trošku jiný, než třeba jak stavíme odrazy my u nás na dirtech. Takže první fázi máme za sebou, máme připravený všechny tři ty bočnice, které na ten odraz budeme potřebovat. Myslím, že zatím to vypadá docela dobře, takže teďka tam přiděláme na to nohy a budeme pokračovat. Doufám, že dneska stihneme udělat celý ten monster kicker. Takže celý odraz už máme na místě, připravený, zavětrovaný, takže pro dnešek padla a budeme pokračovat zase zítra. Jedeš, jo?
jeden rovně, přímo. Jsme zpátky, včera jsme to nestihli dodělat, protože vždycky to trochu překvapí, jak hodně práce to vlastně na těch velkých odrazech je. Takže dneska v tom budeme pokračovat, dáme tam nějaký žebra a zkusíme ideálně dokončit oba dva ty odrazy. Tak pro dnešek máme hotovo. Kicker je připravený už na to jenom, aby se tam dali vlastně desky, které se tam potom budou dávat s celým tím rozjezdem. Nechci si rozhodně tady tenhle ten projekt nějak přivlastňovat, je to hlavně zásluha Ríši Zelinky a Tomáše Jirzy. Takže jenom mi přišlo zajímavý vlastně vám ukázat, jak velký projekt a jak velká věc tady vzniká. Takže i přesto, že je tady docela hodně práce, vlastně klukům tady zbývá ještě skoro celý ten rozjezd, tak si myslím, že vzhledem tomu, že se tady fakt hodně maká poslední dny a týdny, takže je to otázka maximálně týdnů, než se tady znova bude jezdit. Takže to bude určitě velký a můžete se rozhodně těšit i na další videa z tohohle z toho místa. Takže odsaď to pro dnešek ukončím, ale aby v tomhle z tom videu bylo i nějaký ježdění, tak ještě na závěr dáme pár jízd z Lipčic. Takže dneska je o den později, jsme v Lipčicích a na závěr tady dáme aspoň s Teodorem každý jednu lineu, aby teda v tomhle tom videu bylo aspoň nějaký ježdění. Yep. Tak jo, to už je z tohohle videa úplně všechno. Doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se pěkně. Čus!